super trendy. Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa. Dnes se zaměříme na dalšího marvelovského superhrdinu, a to konkrétně na Doktora Strange a 13 faktů o něm. Letos, v roce 2018, oslaví Doktor Strange již 55. výročí od svého představení. V roce 1963 v komiksu Strange Tales číslo 110. Původně se měl jmenovat Mr. Strange, ale pro odlišení od postavy Mr. Fantastic byl zvolen Doktor v neskrácené verzi. Autoři Strange, Steve Ditko a Stan Lee, se inspirovali podobou Vincenta Price, který v 60. letech hrál kouzelníky v mystických hororech. Od komiksové smrti postavy The Ancient One v roce 1973 je Doctor Strange střídavě nositelem titulu Sorcerer Supreme. Nositel tohoto titulu je v dané dimenzi či alternativním vesmíru tím nejzkušenějším uživatelem mystických a magických umění. Například v temné dimenzi je nositelem tohoto titulu sám Dormammu. I když je Doctor Strange pro nás asi ten nejznámější nositel titulu Sorcerer Supreme, tak existují i další nositele. Před Strangem to byly například Agamotto, nám známý hlavně podle artefaktu s kamenem času, dále pak Merlin a hlavně i Ancient One, jakožto mentor Doktora Strange. Když Strange neměl svůj titul mezi roky 1995 a 2009, tak se role ujal Doktor Voodoo. V alternativních realitách měli titul Sorcerer Supreme, dokonce i Doktor Doom nebo Iron Man. Komiksový tým Defenders původně řešil mystické a nadpřirozené hrozby, než i tyto události vzali pod svá křídla Avengers. Jedněmi ze zakládajících členů byli právě Doktor Strange společně se Silver Surferem, podmořským Namorem a Hulkem. Své magické schopnosti rozšiřuje Doktor Strange pomocí mocných artefaktů. Tak například díky Cloak of Levitation může létat, komiksové Eye of Agamotto vysílá světlo, které neguje temnou magii, a to filmové má zase v sobě kámen času. Strange dále používá Book of Vishanti, která obsahuje všechna kouzla bílé magie, a také Orb of Agamotto, který slouží jako křišťálová koule. Jak nejspíš víte, z jeho velice povedeného filmového originu z roku 2016, tak kromě zvláštního jména Doctor. Mr. Doctor. It's strange. Maybe. Who am I to judge? Je Doktor Strange původně špičkovým neurochirurgem, který je dost sebestředný až narcistický. Po automobilové nehodě ale nemůže kvůli poraněným rukám pokračovat ve své kariéře. Při hledání léčby se nakonec dostane na cestu sebepoznání a v Himalájích se naučí umění magie a objeví svůj nový smysl života. Baron Mordo je jedním ze Strangeových největších nepřátel. V komiksech dokonce zosnoval smrt Ancient One. Ve filmech se zase nejspíš bude snažit očistit svět od kouzelníků. Druhým úhlavním nepřítelem Strange je sám panovník temné dimenze Dormammu. Tohoto nepřítele v podstatě získal společně s titulem Sorcerer Supreme. Během jednoho souboje proti sobě stáli Dormammu a Doktor Strange, který byl uvězněn v temné dimenzi, z kterému pomohla mistička Clea. Jak se nakonec ukázalo, tak Dormammu je strýcem Clea. Doktor Strange a Clea spolu postupně chodili, nastěhovali se k sobě a taky měli svatbu. Komiksová verze Illuminátů byla založena Tony Starkem společně s Namorem, Profesorem X, Mr. Fantasticem, Black Boltem a právě Doktorem Strangem. Kromě toho, že se tajně snaží navést lidstvo tím správným směrem, se v komiksech například snažili zničit kameny Nekonečna a také vyslali do vesmíru Hulka, který pak skončil jako gladiátor na planetě Sakaar. Doktor Strange žije v kouzelnické svatyni v New Yorku, nazvané Sanctum Sanctorum. Tato magická budova je uvnitř daleko větší, než se zdá zvenku. Ukrývá všemožné kouzelné artefakty, které Strange používá, a dokonce tato budova dokáže změnit svůj vnější vzhled. Komiksová Scarlet Witch strávila určitou dobu v učení u Doktora Strange, který pomohl jak pochopit, tak lépe ovládat její magické schopnosti. Je možné, že se něčeho podobného dočkáme i v pokračování filmového Doktora Strange, kde by se mohla objevit i Wanda Maximoff.
Kromě schopností létání, teleportace, telekineze, vyvolávání a dimenzionální manipulace se Doktor Strange dokáže pohybovat i v astrální úrovni. Jelikož jeho schopnosti jsou závislé na míře jeho vzdělání, tak se může nové schopnosti jednoduše naučit, například z Book of Vishinty, případně získat do svého držení další magické artefakty. I superhrdinové si potřebují potom všem zachraňování světa odpočinout. Doktor Strange tak činí v baru pojmenovaném Bar with No Doors, který, jak název napovídá, nemá žádné dveře a je možné se do něj dostat jen za pomocí teleportace. Takže se zde scházejí hlavně kouzelníci. Díky všem, co jste se dodívali až do konce. Jestli se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like a odběr, aby vám neuniklo další video. Do komentářů mi dejte vědět, jestli podle vás Doktor Strange vytrolí Thanose podobně jako to zažil Dormammu. Zatím se mějte krásně a uvidíme se zase u dalšího videa.